Martin Štejer, asistent trenéra Václava Šorma, který momentálně odehráli utkání Chrudimi, druhý mužstvo s Bčkem Chrudimi, to se dozvíme teprve. Tak tady bylo utkání v Kublicích RMSK Mix s Horními Ředicemi, který je účastníkem krajského přeboru Pardubického kraje, momentálně na druhém místě. Tak jak viděl asistent trenéra první poločas, který byl rozdílný od druhého, si myslím, tak posloucháme. První poločas byl super, vlastně jsme vstoupili do utkání, líp jsme vstoupit nemohli, hnedka první minutě gól. A pak to pokračovalo, vysoká produktivita v prvním poločase, rychlé přistupování k hráčům, hodně se šlo rychle nahoru, tím jsme trestali a proto tak byl první poločas 5-0. I kombinace se dařila, získávání míčů, jak jsem říkal, to mi musím pochválit. Druhý poločas už asi přišlo polovení z toho výsledku 5-0, předržoval se to ty balóny, víc ztrát. Ale hloupej gól z rohu jsme dostali, tam si myslím, že jsme se to mohli úplně v klidu pohlídat. Ale pak kluci zas trochu zvýšili tempo, zabrali, dali jsme další dva góly. Ale bylo tam víc ztrát, předržování balónu, ten druhý poločas polevení, tam se to ještě musíme víc hodnotit na videu, ale výsledek dobrý. Jsme rádi, že se dařilo střelecky hlavně, že útočnice jsou v pohodě. A furt to není ono, ale je furt co zlepšovat, takže s dnešním zápasem jsme spokojeni. Tak jo, hodně úspěchů v další práci. Jo, děkujem. Čau. Ahoj.